Pane poslanče, máte slovo. Tak, vážená paní místopředsedkyně, pane ministře, dámy a pánové, nás je tady tak málo, že se tady člověk skoro bojí sedět. Já bych měl interpelace na pana premiéra, jakkoliv rozumím té jeho neúčasti, nicméně i ten můj bod se v zásadě týká té současné doby, a to jest počínající cenzura na sociálních sítích. Jak všichni víme, tak cenzura není nějaký akt, který by se děl z ničeho nic, ale je to taková ta salámová metoda, kdy se na začátku něčím začne, třeba při mimořádné situaci, a pak za dva, za tři, za čtyři, za pět let zjistíme najednou, že už se to zastavit nedá. Takže my jsme teďka v mimořádné situaci, tomu já rozumím, ale ta dřív nebo později skončí a u zásahů, které mají charakter cenzury, tak to pak tou setrvačností tady zůstane. A mě tedy zajímá, jakým způsobem došlo a do budoucna, jak se ukazuje, bude docházet k tomu blokování jednotlivých webů, proč se nepoužijí již u nás fungující zákony, které platí na šíření nenávisti, šíření, nevím, dětské pornografie, těch věcí je tam vyjmenována celá řada, protože CZNIC říkal, že to bylo po dohodě s ministerstvem vnitra a případně vládou. Vláda, jak jsem si našel, tak to jako popírá. To má, mě by zajímalo, jakým způsobem a kde vzniklo to rozhodnutí a jakým způsobem to bude pokračovat. Říkám, některé ty weby si to u nich dovedu představit, ale ten kobercový nálet mně přijde, že dlouhodobě může poškodit debatu, diskusi u nás a může se v budoucnu přerodit i v jiná témata, například nevhodné názory na COVID nebo Green Deal a podobně. Takže pan premiér tady není, tak bych ho pak poprosil o písemnou odpověď. Děkuji. Tak já